Přátelé, kamarádi, sousedi, přihlížející, vypadá to zase krásně po roce. Spousta masek. Thank you.
to volala asi 3 hodiny vlak z Prahy, pojedete do Berlína. Adios! Vojáku, díchněte na mě! Kontušovka rum čert je řabinka a vanilková! Alkohol. Vy jste se ožrali jako zvíře! Já nepil. Kde jsou další vojáci? Zůstali tam. Tam za vodou, bráko, si. Tam u zdroje! Ti políbek dám. Žmejk, nahoru! Ticho v soudní síni! Žmejk, hlaste se! Poslušně hlásím! Netvařte se tak blbě! Během mé služby se nic nestalo. No ale nahlás! Během mé služby se nic nestalo! Netvařte se tak blbě! Co jsem provedl, pane soudce? Vy jste prej, kde jsou květinářky? Prej jste ukradl psa. Ano. Tak to, krádež, pobuřování, urážka starostenského majestátu. Pane soudce, ve válce se... Viděl jste někde psa? Viděl. Nemohl jste ho vidět. Ten pes má v zákopech životnost jednoho štěknutí. Ne. Tak je z něj guláš. Psí guláš. V hospodě. Ano, tak. Víme. Tam ho máj. Tam jsou, tam je zákop. Můžete přijít ochutnat. Fuj, ne, psí guláš. Ne. Vy jste sežral toho psa? Poslušně hlásím, že ne. Sednout! Můžeme jít vaše životnosti. Už odchází. Co to je? Žmej! Poslušně hlásím! Pas i z nás! To je speciální poštovní holub! Jakej holub? Vždyť jste úplně blbej! Ne, to je speciální holub! To jsem koupil tady! Jako speciální holub! Ticho! Ticho! Ne, já ho cvičím jako na poštovního. Vojáku, zajistěte důkaz. Poštovní holub zajištěn. Předávám soudci na prozkoumání. Zkontroluj ptáka. Švejku, to je kohout. Z toho holub nikdy nebude. Ale já ho koupil jako holuba. Švejku, zakrádeš vás nebudeme soudit, protože psa jste neukrad. Za blbost, kdyby se soudilo. Tam by tady všichni pomřeli. Otočil. Boko. Co to umě? Já víš, co si dám. Dobrý, Pokoj! Dobrý, Pokoj!
Písky! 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 Jeli to, jeli to, kopy to, platí to. Michalo, jeli to a guláš, jsem říkal. Prosím. Jeli to, kopy to, platí to. Ty je krásný. Ty je krásný, ale... Byste měli poděkovat všem organizátorům, všem maskám a všem lidem, protože lidi se baví a to je na tom světě to nejdůležitější. I když nás hodně... Thank you.